Tohle je Tomáš. Tomášovi není co závidět. Ne proto, že příště bude prát v ruce. Co mu skutečně dělá starosti, je jeho žena Alice. Ze dne na den skončila v práci a většinou času tráví v posteli. Víc než o jejich čtyřletou dceru se najednou stará o to, jak vypadá. Jejich intimní život prakticky neexistuje. Místo toho se Alice vídá s cizí ženou. Čím je ta Markéta tak výjimečná? Před lety porazila rakovinu prsu, se kterou dnes bojuje Alice. Markéta pomáhá Alici se vším, co tato nemoc přináší, a dnes se k ním připojí i Tomáš. Mama, help. Jsme tu pro ženy s rakovinou prsu. Jejich blízké.